Ovce. Tyto klidné, mírumilovné tvory najdeme na loukách, kopcích i pastvinách po celém světě. Jsou nejen symbolem venkova, ale i důležitou součástí našeho zemědělství. Dnes se podíváme na jejich zajímavý život a roli, kterou hrají v našem každodenním životě. Co jsou ovce? Ovce jsou domestikovaná zvířata, která patří do čeledi turovitých. Na světě existuje více než 1000 různých plemen, od masných a mléčných až po ta, která jsou chována pro svou jemnou vlnu. Ovce mají úžasný čich, vynikající sluch a dokážou rozeznat obličeje až 50 jiných ovcí i lidí. V České republice je oblíbeným plemenem valaška, tradiční horská ovce známá svou odolností a kvalitní vlnou. Proč jsou ovce důležité? Ovce nám poskytují spoustu užitečných věcí. Vlna je přírodní a ekologický materiál, který se používá k výrobě oděvů, koberců a izolací. Ovčí mléko, bohaté na živiny, je základem pro sýry jako brinza a ovčí gouda. Maso, především jehněčí, je oblíbené v mnoha světových kuchyních. Ale ovce nejsou jen zdrojem surovin. V mnoha kulturách mají duchovní a symbolický význam, představují čistotu, mír a prosperitu. Jak se o ovce starat? Chov ovcí vyžaduje péči a znalosti. Klíčem je zdravá pastvina, ochrana před predátory a pravidelná péče o srst a kopyta. Ovce jsou sociální zvířata, která žijí ve stádech a vytvářejí si mezi sebou složité vztahy. Pokud si budete pořizovat ovce, počítejte s tím, že pokud tráva nedorůstá jedna ovce, potřebuje na celý rok 1 hektar trávy. Pokud tráva dorůstá, stačí jen 0,2 hektaru. Na závěr, ovce jsou domestikovaná zvířata. U nás nejčastější jsou ovce valašská, která se používá k vlně, masu a mléku, a ovce romanovská, která se využívá k masu a mléku. Využíváme ovce k potravě, mléku a k vlně. Potřebují k životu pastvinu a péči o končetiny a srst. Určitě jsme vás přesvědčili o tom, že ovce hrají důležitou funkci v našem každodenním životě.